Hezký den. Do třetice a naposledy se vracíme v podcastu projektu Senior Pass na brněnský Zelený trh. Ano, vzpomínáte si správně, právě tady proběhla na podzim oslava svátku seniorů. Už jsme vám připomněli rozhovor s držitelkou Senior Passu i s výtečnou zpěvačkou Petrou Janů. Tentokrát dojde na 3 hosty. Tím prvním je ředitelka projektu Senior Pass Marika Hemerová. Paní Mariko, co to je Senior Pass? Mám si představit něco jako cestovní doklad? Hezké odpoledne. Tak co se týká Senior Passu, tak dalo by se to tak říct, ale není to všechno, co si pod tím můžete představit, protože Senior Pass je projekt, který je tady pro obyvatele České republiky nad 55 let. A je to projekt, který si klade za cíl, aby seniori byli spokojení, aktivní a aby se mohli věnovat tomu, čemu chtějí a také, aby věděli, že na žádný problém, který je v životě potká, nejsou sami a můžou se na nás obrátit. Zmiňujeme Senior Pass. Jaké věkové kategorie se to týká? Tak týká se to obyvatel nad 55 let a musím říct, že v každé věkové kategorii, protože my to tak jako dělíme třeba od 55 do 65, dá se to různě jako rozfiltrovat od 65 do 75, abychom věděli, jaké kategorie seniorů třeba se registrují nebo jaké aktivity využívají, takže opravdu jsou tam od 55 let až do různého věku, řekněme až do 100. Dokážu si představit, že nás speciálně nějaký muž teď poslouchá, asi říká si mě 55 a senior, no to já rozhodně nejsem. Je o to zájem tady ze strany této věkové kategorie? Je o to zájem, je velký a já musím říct, že jsem na začátku záměrně řekla obyvatel v České republice od 55 let, protože vím, že lidé to nemají moc rádi, to řekněme oslovení nebo ten název senior, ale senior není žádné hanlivé slovo. Senior je v podstatě člověk, který je ještě aktivní, který prostě chodí do práce a máme to z toho důvodu od 55 let, aby ti lidé si na to zvykli, aby věděli, že vlastně co můžou využít, že můžou využívat nejen slevový systém, kde je přes 3000 poskytovatelů slev, že můžou chodit na hrady zámky, že můžou chodit na volnočasové aktivity, že můžou navštěvovat řadu workshopů, které jsou pro ně připraveny jak v týdnu, tak i o víkendu a je to záměrně, aby ti, kteří už nechodí do práce, mohli si jít třeba v klidu prostě v týdnu dopoledne, ale zároveň ti, kteří ještě chodí do práce, tak mohou tento workshop navštívit prostě třeba o víkendu a v čase, kdy jim to vyhovuje, protože když chodím do práce, že tak nebudu si brát volno tady na ty aktivity, ale potom, když v podstatě by nastoupili třeba do důchodu nebo potom už nejsou tak aktivně činní v pracovním procesu, tak vlastně už ten projekt znají, mohou využívat všechny jeho výhody a naopak prostě se věnovat tomu, co je baví nejvíc. Pojďme být konkrétnější. Jaké konkrétní věci nám ten Senior Pass nabízí? Jsou to slevy v obchodech, na e-shopech, nebo třeba vstupy do památek, nebo co všechno se třeba učíme v těch workshopech? Tak, co se týká těch slev, tak ty můžou najít na stránkách www.seniorpassy.cz nebo i v aplikaci, která je pro ně připravena a funguje i v podstatě offline, takže si myslím, že to využití má velké. A mohou i ty slevy si filtrovat podle toho, co je zajímá, protože je řada seniorů, kteří třeba například nenavštěvují kulturní památky, ale mají rádi volnočasové aktivity, takže si tam můžou najít slevy třeba na cvičení, ale mohou si tam najít slevy i třeba co se týká vzdělání různých kurzů cizích jazyků, co třeba vyhledávají a dalších věcí. A co se týká těch aktivit v rámci projektu, řekněme těch workshopů nebo třeba univerzitu 3. věku máme kulturní akademii, kterou máme ve spojení s Hvězdárnou a planetáriem Brno, s knihovnou Jiřího Mahena, s hradem Špilberk, takže mohou navštěvovat například tady tu univerzitu, tu akademii, která běží vlastně celoročně a potom workshopy. Já bych řekla, že z těch workshopů mě přijde nejzajímavější jakoby z pohledu seniorů. Když se to navštěvuju a vidím prostě jejich aktivitu a zájem, tak mi přijde úplně super. Jmenuje se to vlastně Po stopách rodokmenu a oni tam tvoří svůj vlastní rodokmen. Tam přijde řada seniorů, kteří už třeba si tvoří svůj rodokmen, takže vlastně už se zajímají strašně konkrétně a pak je ta řada těch, kteří teprve se do toho chtějí jako pustit, ale ještě to jako neskusili, neví jak nebo něco, takže tam získají nejen ten návod, ale i tu knihu a můžou se tam vlastně doptat a třeba i opakovaně pak přijdu a řeknu, já jsem byla minulé, už mám tady toto nachystaný, hotový, tak ten lektor na to koukne nebo tam vykládá strašně jako pěkný a zajímavý věci. Takže to jsou aktivity, které můžou vlastně využívat, nebo třeba komentované procházky, jsou tam výšky na kolech, je tam to jako strašně moc a myslím si, že tam fakt každý může najít to svý a je super, že je to napříč celou republikou, že opravdu i v rámci třeba cestování mohou ten Senior Pass využít a i když jdou třeba do zahraničí, tak máme teď v Rakousku nově zapojený poskytovatele slev na ubytování, takže můžou se podívat, co by je zajímalo a využít toho. Překvapil vás nějaký požadavek seniorů, co byste od nich nečekala, že by měli zájem o oblast, kterou jste si říkala, no tak kdyby byli mladší třeba?
No, určitě, co mě zaujalo, my jsme měli takovou zpětnou vazbu a vyhodnocení toho, jak využívají vlastně nakupování v rámci e-shopu, to, co se dá vlastně sledovat. A mě zaujalo, že v rámci jako hračkářství, že to je jako hodně využívaný, že jsem si myslela, že spíš to budou jako mladší nebo něco, ale hodně nakupují pro svá vnoučata, tak tam jsme to hodně sledovali a pak v rámci jako bookingu, no, tak tam je to hodně využívaný, protože seniori fakt hodně cestují a využívají to. Důležitá otázka, kde Senior Pass získat? Senior Pass můžou získat na webových stránkách, tam je to úplně nejsnažší a nejjednodušší, ale samozřejmě, kdo by chtěl, tak může zavolat na naši kontaktní linku, zaregistrovat se, anebo například na akcích, jako jsme dnes na svátku seniorů, kde je registrační stánek. Máme tady dámy, které na stánku jsou, dají jim registrační formulář, můžou se přímo na místě zaregistrovat. Navštěvujeme řadu akcí, jako jsou například v Jihomoravském kraji food festivaly a i v dalších krajích se účastníme řady akcí, takže když navštíví nebo uvidí stánek Senior Passu, mohou se přímo na místě vždycky zaregistrovat, a nebo prostřednictvím stránek www.seniorpassy.cz. Takže, milí posluchači, pokud chcete udělat svým babičkám, dědečkům, ale i rodičům život pestřejší, zajímavější, krásnější, tohle je přesně ta cesta. A jedeme dál. Za mikrofon usedl i moderátor akce, usměvavý mladík David Máčala. Krásné odpoledne, na Zeleném trhu pokračuje oslava svátku seniorů, zpívá nám Petra Janů a u mikrofonu takový všedně nevšední host, kolega, moderátor nejen Hit Rádia City Brno, ale i dnešního odpoledne, David Máčala. My s Davidem máme za sebou spoustu rozhovorů, ale nikdy jsme si k tomu nevzali mikrofon. Takže Petra Janů určitě dá premiéru, moje malá premiéra, a pro nás je to taky taková naše vzájemná premiéra. Davčo, ty jsi opakovaně hostem svátku seniorů. Co ti seniori dali? Čím tě obohatili? Co těžké otázky, Tučko, na tomto jsme se nedomluvili. To nemůžeš dělat. Krásné odpoledne všem posluchačům Hit Rádia City Brno. Já teďka asi bych chtěl říct, že já nevím, to je fakt těžké. Asi bych řekl, že si umí jakoby užívat každý okamžik, že fakt poslouchají každé slovo, které řeknu, což když jako přijdu někde na akci, tak mám pocit, že mě půlka sálu jakoby ignoruje, nevnímá, a tady prostě fakt se na tebe dívají a fakt poslouchají, jako co říkáš. Jako správný profik, si to nádherně vybruslil. Davčo, ty si pověstný svým krásným vztahem k seniorů, ty máš hezký vztah ke své babičce. A dokonce jsem mi tam zmiňoval dneska zase. To. I k babičce své aktuální přítelkyně, už dlouhodobé, pardon za ten výraz. A ona zase určitě poslouchá. O čem to je? Proč je ti u nich dobře? Je to o těch švestkových knedlících, nebo je tam něco víc? Přemýšlím, no tak já beru od těch seniorů asi i inspiraci, tím ti vlastně odpovídám ještě na tu první otázku, protože mě to tam vyskakuje až teďka, že vlastně už si něco prožili v tom životě a jako můžou nám mladým, neskušeným něco předat. Takže si myslím, že to není jenom o těch knedlících, byť samozřejmě to je jako přidaná hodnota a nemusí to být jenom knedlíky, může to být i svíčková, kuře na paprice, čočková a tak dále. Já znám tvoji babičku jenom z tvého vyprávění, ale tuším, že to musí být super dáma. Pojď nám na ní něco prozradit, nějaký zážitek, něco, co na ní máš rád, čím je zajímavá. My neustále se svojí přítelkyní porovnáváme naše babičky, protože její babička je klasická, tradiční prostě babča z města, která má moderní mobilní telefon, která má dokonce i počítač, která má WhatsAppy, Facebooky, možná i Instagramy, která chodí do divadla pravidelně, to je babička moje přítelkyně. Pak je moje babička, která vlastně je nejradši doma, u nich na vesnici na Valašsku, má slepky, má husy, měli kdysi i prase, jezdili jsme tam vždycky na zabíjačky, vlastně stačí tlačítkový telefon, normálně ten, co se používal dřív, na to, abychom s ní byli ve spojení, v kontaktu, a chodí do kostela každou nedělu. To je moje babička. To je tvoje babička. A jaký bude Davča Máčala, až mu bude 70, 80? Jak si to představuješ? Na co se těšíš? Říká se, že doví, jestli se toho věku dožiju, ale tím bych nechtěl začínat. Samozřejmě chci se dožít toho věku. A ne každý ho dostane. Chtěl bych být v kondici, proto pravidelně se snažím každý týden jakoby trénovat, protože si myslím, že se to odvíjí od toho, nebo trénovat, prostě sportovat. Takže asi bych chtěl se potkávat dál s přáteli, pokud oni budou žít, protože to se stalo třeba mé babičce a mému dědovi, že vlastně jim umřeli kamarádi a oni neměli jako s kým chodit ven, neměli se s kým potkávat, a to si myslím, že hraje taky velkou roli. Takže já bych chtěl být aktivní, chtěl bych vysílat v rádiu
A teď nevím, jako... V jakém? Jestli ještě Hit Radio, nebo přemístím někam jinam, ale myslím si, že bych měla si dát co lidem v těch 70. Pokud teda takhle, já hodně zapomínám a mám poruchu pozornosti, tak nevím, co to bude dělat v 70. David, ty to určitě dáš i v 90. Na závěr pojď něco popřát seniorům k jejich svátku. Ať si asi pořád užívají ten svůj krásný život, který žijí. Fakt jako mě baví ten optimismus, který mají. Spoustu seniorů je tady prostě jako spokojených, usmátých a tak jim přeju, ať jim to vydrží ten úsměv na tváři, ať se mají hezky. Kolega moderátor Hit Radia City Brno a moderátor dnešního odpoledne vždy šarmantní a usměvavý David Máčela. Děkujeme. Já taky moc děkuju a Jituško, chtěl bych tě ještě pochválit tady veřejně do vysílání Jitka Valášková, naše šéfová, která se dneska zhostila tohoto živého vysílání v té zimě, která tady je, tak fakt super práce, děkuju. Pokud vám chyběla častá průvodkyně naším podcastem, koordinátorka projektu Senior Pass Alena Slámová, dočkali jste se. Dnes naposledy krásné odpoledne z brněnského zeleného trhu, kde slavili seniori svůj úterní svátek a my jsme zapomněli jednu důležitou věc. A to, že Senior Pass nabízí také podcasty, o tom ví nejvíc koordinátorka Senior Passu paní Alena Slámová. Alenko, pěkné odpoledne. Hezký den. Tak jak to s těmi podcasty vlastně je? Co nabízí, kde lidé mohou najít, čemu se věnují, co tam lidé najdou? Podcasty se věnují Senior Passu jako velkému tématu, mluví o tom vlastně, co to Senior Pass je, kde ho můžou využít, co všechno seniorům nabízí. Určitě dneska jsme jim nabídli i tady živé vysílání ze zeleného trhu a všichni ho najdou na platformě Spotify pod názvem Senior Pass. Má tam své krásné oranžové logo, nezaměnitelné a vždycky v každém dílu se věnujeme určitému tématu a doufám, že ještě spoustu hezkých témat najdeme. Můžete zmínit nějaká konkrétní témata, aby je lidé věděli? Seniori, ale nejenom seniori, to není jen pro seniory, ty informace určitě jsou důležité pro všechny. Protože seniori jednou budeme všichni, tak je to pro všechny z nás. Jeden díl byl například věnovaný právě projektu, jeden díl byl o tom, kde lze Senior Passy využít, poskytovatelé slev, tomu říkáme takzvaně. V dalším díle jsme se věnovali seminářům, a v dalším díle jsme se věnovali právě svátku seniorů, který tady na Zelňáku dneska probíhá, takže témat máme ještě spoustu. A v dalším díle se budeme věnovat i tomu, co se dneska tady odehrálo a určitě by o to lidé neměli přijít. A taková otázka na závěr. Už jsme mockrát dneska tady přáli seniorům, už zaznělo mnoho zdraví, štěstí, pohodu, nadhled. Máš ještě něco, co si myslíš, že by mělo rezonovat v tomto prostoru mezi seniory? Určitě, aby se nebáli, aby chodili ven, aby mluvili s dalšími seniory, aby se zapojovali do seniorských aktivit, aby určitě neseděli doma u televize a u rádia. A bohužel musím zmínit i to klišé, ať jsou zdraví, protože pokud jsme zdraví, tak pak už jde všechno samo. Mimochodem, jaké to dneska bylo? Perfektní. A moderátor byl na jedničku. Tak náš kolega David Máčela si vyžádal tuto pochvalu, dostal jim. Mohla bys to zopakovat? My děkujeme. Zbývá dodat jediné. Těšíme se zase za rok na další oslavu svátku seniorů.